Ahoj, moji drazí a milí, zdravím vás u nového videa. Tentokrát sedím trošku někde jinde, protože tady prostě s Aurou blbneme, takže jsem přišla k ní blíž. Teďka pravděpodobně drkne do kamery, ale tak to jsme asi zvyklí na takové věci. A tohleto video se týká toho, že jsem už 4 roky na YouTube. UPA! Já jsem chtěla dneska natáčet venku, ale prostě čítám děcka, fučí vítr a já nevím co, takže jsem se obávala, abyste mě dobře slyšeli. K dnešnímu dni je nás tady, prosím, mám to tady nachystané, je nás tady 5265, což jako je úžasné, já vám toto strašně moc děkuju. A když si představím jakoby masu 5000 lidí, ano, teď nám do toho někdo buchne. Když si představím prostě 5000 lidí, což si asi ani pomalu nedovedu představit nebo odhadem, ale každopádně je to strašně moc lidí a já vám za toho moc a moc děkuju, že jste tady se mnou. Já si myslím, že jsme tady taková hezká jako komunitka, byť to slovo teda nemám ráda, že jsou tady lidi, kteří prostě tady být chtějí, že nejste uměle nějak nahnaní nějakýma soutěžema a tak, čehož já si považuji ještě víc. A v podstatě za ty 4 roky, ano, budeme do toho trkat, jo. Že Aury. V podstatě jsem si to spočítala tak, že 4 roky, to už je 1420 dní, a když vydělíme 5265/1420, tak vychází 3,7 člověka na den, což mě přijde jako neuvěřitelné číslo, protože to je zkrátka úžasné, což jsou skoro 4 lidi. A víte, že já jsem měla ty svoje období takový, jako že jsem natáčela, nenatáčela klidně půl roku, takže mě jako průměrem se to zdá hodně dobrý. Co jsem vám chtěla říct, takže tenhle rok byl... tenhle rok, jakoby... Já jsem začala natáčet 12.5., 2014, respektive jsem první video vystavila takže když to počítáme od loňského května po tenhle květen, tak musím říct, že tenhle ten YouTube rok byl takový nejúspěšnější, protože se mnou navázalo spolupráci hodně lidí, hodně jsme se tady jako rozrostli a zkrátka to bylo celé úžasné a já jsem hrozně moc spokojená. Celkem teďka těch videí vycházelo dost, dokud nám nepřibyla do domácnosti ta malá chlupatá koule, protože díky ní už jako toho času není tolik a veškerý čas volný, co můžu, tak věnuji jí. Jinak videa byla různorodá, začala jsem nově natáčet vlogy, což mám už další pro vás připravený z Mariánek, ale je to takový ten vlog, kdy já natáčím a pak vám posléze k tomu něco jako doříkám. Takže to je tak. Jinak já tohle video nemám úplně připravený, což je asi vidět, takže nemám už až tak, co bych úplně řekla. Každopádně jsem vám chtěla poděkovat a popřát vám i sobě co nejvíc nových videí, co nejvíc zajímavých nových videí, protože ono to není jako lehké vymyslet, nicméně často si říkám, že vás to třeba zajímat nebude a dost vás to i zajímá. Já... asi jak vidíte na tom kanále, tak se nevydávám tou cestou té kosmetiky a tak, čímž nikoho jako nezhazuju a nikterá tím nepohrdám, ale není to věc, která by mě třeba nějak extra bavila. Tudíž se snažím vymýšlet něco jakoby zajímavějšího pro vás. A takže teďka mám nachystané to cestovatelské, pak mám něco s tím nábytkem, ale to teda jako trvá, protože i ta rekonstrukce toho nábytku trvá, nebo renovace. A něco jsem ještě chtěla říct, že mám připravené, jo. A budu asi dělat nějaké video ohledně bolesti zad, krku a podobných věcí a menstruačních bolestí, co jsem vám taky slibovala, protože to je ta věc, kterou se teďka aktuálně dost potýkám, dneska jdu na masáž a buď mě to jako zabije, anebo mě to schopí, protože je to teďka docela šílená záležitost, ale jako nechci na vás přinášet nějaké negativistické energie. Máme pátek, je před náma víkend, což doufám, že si všichni užijeme. Má být poměrně pěkně na to, jak pršelo a zaplať pámu, že pršelo, protože jak jsem psala v nějakém postu nebo nějakým příspěvku na Instagramu, tak jsem teď jak důchodce, senior, který neustále vyhlíží, jestli už jako bude pršet nebo nebude. Doufám, že jste si všimli, mám nové vlasy. Konečně po 2 letech jsem se odhodlala na to si udělat takové jako jemné omry. Já nevím, jak to ta kamera vezme, ale já jsem strašně spokojená a je to krásný. A dávám semka fotku, jak jsem vypadala, když jsem to měla navlněný. A takže jako za ty 4 roky samozřejmě jsem jenom krásnější a krásnější, úžasnější a komunikativnější a mám prostě propracovanější videa a tak dále. Jako, samozřejmě vím, že si dělám legraci, no s tou krásou teda si nedělám legraci. Ale s těma propracovanější videama to není tak veselý, protože prostě někdy něco natočím a líbí se mi to tak a on to dá docela dost práce ty videa, což samozřejmě víte.
A takže ta videa nejsou úplně propracovanější. Uvažuji na nějakým mikrofonem. A pokud máte nějaké doporučení, tak mi určitě napište. No, to je asi tak zhruba všechno. Já se jdu věnovat tady té malé chlupaté kouli, která už mimochodem není úplně až tak malinkatá. A teď vám asi ten její mrníček ani ukazovat nebudu, protože... Ne? Ale jako bordel by tě šťastné dítě, šťastný pes a šťastný nevím co. Takže tak to u nás teď vypadá. A držte mi pěstí na té masáži. Případně mi napište, co vám pomáhá na bolest zad. Ano, cvičení, vím to, cvičím, budu cvičit, ale je to ty takové akutní. A budu se těšit u dalšího videa a zhůru do dalšího roku, takže už to bude 5. rok na YouTube, což je jako mazec a doufám, že ty videa budou vycházet průběžně, což ale samozřejmě neslibuju, protože víte, že já když vám něco slibím, tak to dost často nedodržím a vy to určitě tak jako berete s rezervou. Jinak zbývá 29 pracovních dní do prázdniny, jupijej, a budou prázdniny a my se chystáme na dovolenou do Řecka, takže pak o tom určitě taky budu něco natáčet, protože se jako pečlivě připravuju. To by bylo ode mě asi tak všechno, já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně, skvěle, užívejte teplé letní dny, buďte se svými milými, blízkými, se svými, s těmi lidmi, co chcete být a dělejte věci, které chcete, protože není nic horšího, než když děláte pořád, co chce někdo další. To je moudro na závěr, takže pojďme si užívat všeho a všech, které chceme a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj a ještě jednou děkuju.